Televize Barrandov uvádí. Velkolepé století. Alexandro? Kdo je její učitelkou? Ať jí dá hned lekci vybraného chování. Před sebou máš 6 důlků. Už je to nocí, co mi chybí vaše krásné hraní na housle. Vyčistí libovolné jamky na své straně všechny kameny a dáš je proti směru hodinových ručiček po jedné do každého důlku. Stačí si jen přát, sultánko. Když poslední kámen padne do tvé jamky, můžeš táhnout ještě jedno. Dobře, rozumím ti. To je mé stanoviště. Ano, dobře. Teď vezmi tyto kuličky. Tak. Byla tady, takže začínám. Nevychovaná otrokyně. Zázrak, že mě pozdravila. Nezamohu řím oka, dokud bude mít ten prsten.
Smaragdový prsten nosí na prstu ta jeho Hirem. Zamlčte, že jsem vám to řekla. Každou chvíli může dojít k hádce. Když jsi sultánova žena, musíš si udržet úroveň. Nedovolím, aby se v tomto paláci opakovaly jisté nepříjemnosti. Patřičně je napomeň, Dáje, ať je pokoj. Spolehněte se, sultánko. Chci vrátit, co mi patří. Do mých temných nocí prší hvězdy, má sultánko. Vaše světlo soupeří se sluncem. Měsíc zahanbeně uprchne. Váš poddaný Ibrahim byl tím světlem oslepen. Již není cesty zpět, má sultánko. Ajše, pojď sem. Chceš být mudrcem, či co? Hodina skončila. Musím se hodně učit, abych měla pořád co vyprávět sultánovi. Chci mít vědomosti. Jen on mě poslouchá, směje se. Dívky mě přehlíží. Jistě, že přehlíží. Vždyť ty se ani trochu nesnažíš s nimi vycházet. Tak to nepůjde, Hirem. Válide sultán tě odsud vyhodí. Provdají tě za nějakého starého agu a bude to. Pomůžeš mi? Bohužel já ti nepomůžu. Ale jsem byl. Obrať se radši na něj. Harem zná jako své boty. Běž za ním, získej si ho. Třeba dárky bakšišem. Bakšišem? Bakšišem. Bakšišem. Rozuměla jsi, co máš dělat? Rozuměla jsem, ale jak asi... Tak přemýšlej. Odměna za službu bude vysoká. Nezapomeň. Nic si neviděla, nic si neslyšela. Jestli ne, potopím tě. A teď běž. Dobře. Ajše? Co pak jsi tam dělala? Nic. Jdu do své komnaty. No tak běž a rychle. V českém znění Jan Šťastný, Kateřina Lojdová, Lukáš Hlavica, Valérie Zavadská, Tereza Bebarová, Bohdan Tůma, Zuzana Skalická, Simona Vrbická, Andrea Elsnerová, Jindřich Žampa, Jana Páleníčková, Libor Terš, Jiří Hromada, Libor Hruška, Tereza Chudobová, Vladimír Brabec a další. Produkce Hana Haladová, zvuk Tomáš Mourek, překlad Dana Čepková, dialogy Monika Mackou, režie Martin Těšitel. České znění v roce 2011 ve společnosti Barrandov Studio Dubbing vyrobila Barrandov televizní studio, akciová společnost. Piripašo, tohle nařízení není možné přijmout. Už celé roky platí jedna dohoda, tak nač teď zvyšovat daně? Naše vztahy tímto utrpí ránu. Promyslete si ještě tohle rozhodnutí. Plýtváš slovy. Je to nařízení sultána a to je neměnné. Buď zaplatíte vyšší daně, nebo nebudete moci prodávat naší říši. A sultán Sulejman je teď kde?
téhle mi odřeš. Já taky z téhle. Já ukaž mi ještě tu dole. Odkud bereš tyto látky? To je hedvábí z Bursy. A tohle je benátské. Tak mi dej to z Bursy. Ne, celé to balení. Prodává se benátské zboží? Prodává. Ale berou ho jen bohatí. Takový jako jste vy. Prodávám ho i do paláce. Pane, a odkud vy vlastně jste? Z Iskidaru. Dáme si po jednom šerbetu. S radostí, prosím, na náš účet. A co ty? Ty jsi Albánec? Ano, to jsem. Matka je z Rodosu a otec Albánec. Já jsem ale místní. Chtěl bych ti něco navrhnout. Nechceš se na Rodos vrátit? Kdybych měl jistou práci. Ferhat Paša prý zvítězil v Damašku. Kdyby jenom to. Když sultán Sulejman vytáhne svou šavli a vydá se na cestu, to ještě budeme koukat, co všechno dobije. Itálii. Španělsko. Hlouposti, jak by se tam dostal? Je to daleko. On se tam dostane, uvidíš. Sulejman je velmi moudrý. Pohleď, co dokázal za tu dobu. Chceš se se mnou vsadit? Co tak o 100 akčí? Přijímám. Ale 100 akčí je málo. Vsaďme se o 200. Ještě něco, můj pane? To je vše. Dobrá. Symbil Ago, pomoz mi, prosím. Přihodilo se něco jinem? Promluvme si o samotě. O co jde? Když mi pomůžeš, dám ti spoustu zlata. Já ti asi nerozumím. Pomoz mi a dám ti hodně zlata. Sultán ho dal mě a já ho dám tobě. Co je mi do tvého zlata? Co to tady žvaníš, Hirem? Rovnou řekni, co máš na srdci. Se srdcem nic nemám. Je mi dobře. Ne, tím chci říct, o co ti jde. Co mi chceš? Co se ti zase honí v hlavě? Chci, aby sultán byl jen můj. Chci být sultánka. A pokud jí budu, z tebe udělám prince. To těžko. To těžko. Nepůjde to. Ale půjde. Půjde, Siklim Ago. Bože, dej mi trpělivost. Ještě se pořádně nic nenaučila a už sníš o tom, jak budeš sultánkou a jsem Symbil Aga. Symbil Aga. Symbil Aga. Je to správně? Bakšiš, ha? Bakšiš. Hleďme, hleďme, to jsou mi věci. Rychle ses naučila, co je bakšiš a zlato. Tak to ale nepůjde, Hirem. Bakšiš nespraví všechno. Pochop to, mám svoje podmínky. A jaké jsou? Budeš mě poslouchat na slovo. Poslušně uděláš vše, co ti řeknu. Je to jasné? Rozumím. Musíš se stát muslimkou a okamžitě. Sultán se neožení s nějakou bezbožnicí. Už je večer. Co nevidět se setmí. Měli bychom jít do loděnice. Prosím, čistou vodu. Voda, voda, prosím, kupte si tady čistou vodu. Voda, voda. Nalij mi trochu vody, chlapče. Čistou vodu. Ano, Ago. Je pozdě, proč nejdeš domů? Nemůžu, ještě musím prodávat vodu. Tady, Ago, prosím. Ty bys měl být ve škole, co děláš na ulici? Máma stůně, tak vydělávám. A tvůj otec nepracuje? Táta mi už umřel. Starám se o matku i o sestru. A škola nás nezasytí. Pošli chlapce domů a najdi doktora, ať jde za matkou. Tohle mu dej taky, do zásoby. Jak se jmenuješ? Ejib, můj pane. Od zítřka nastoupíš do školy, Ejibe. Ibrahime,
Zařiď, ať zapíšou chlapce na základní školu. Matce dejte pravidelné dávky. Vezmi si to. Pověz mi, chlapče, kde bydlíš? V Edirne Kapi. Jane, rozumí. Já chci taky. Já chci taky. Děkuji. Tady. Ukaž na mažutě. Budeš si dávat pozor na to, co jíš a piješ. Šeker Agu jsem informovala. Nejez kyselé ani mastné. Musíš mít čistou hlavu. Nesmíš se vyčerpávat kvůli nepodstatným věcem. Buď klidná. Děkuji vám, Válide. Děkuji za velkou trpělivost. Donesli čerstvé lokum. Musíme ho ochutnat. Ukáž. Pohoď. Podej mi mídlo. Děkuji. Cože? Kde je? Zmizel mi prsten. Kde je? Co živeš? Buď už sticha. Vzali jste ho. Hned mi ho vraťte. Co se děje? Nevím, pomáhla se. Ty jsi ho ukradla. Přestaň mě osočovat. Tak dost. Dej mi pokoj. Kde je? Nech mě být, ano. Co je? Vstaň! Co se tady děje? Co je to tu za hluk? Ukradli mi prsten od sultána! Ona lže, Nigar Kalfo. Já tu drzonku zabiju. Okamžitě ven z Hamamu, dělejte! Rychle! Nikam nepůjdete! Vrátit prsten do té doby odsud nepůjde nikdo ani na krok! Mustafo, polip ruku babičce a pak do postele. Vždyť už je spousta hodin. Ještě se mi nechce, nepůjdu spát. Jestli nebudeš spát, tak nevyrosteš a nebudeš silný. Pojď sem ke mně. No tak pojď. Pojď, miláčko. A teď ti hezky spát. To je jeho nový zvyk. Hned se rozlobí. Co je? Děje se něco? Co se stalo? V Hamámu došlo k rozepři. Vyvolala ji Hirem s tím, že jí někdo ukradl prsten. Ten prsten, který dostala od sultána. Kdo si to mohl dovolit? Dejte všechno prohledat. Harem převraťte na ruby, dokud ho nenajdete. Krádež je neodpustitelný hřích. Sama ho nejspíš schovala. Jistě si vymýšlí. Jak to jde, Ibrahime? Pracují ve dne v noci, sultáne. Výtečně. Řekl bych, že by bylo dobré zúžit dělo, abychom zvýšili dostřel. Dobrý nápad. Zkuste to podle něj. Jak rozkážete, pane? Vrátíme se do paláce. Nikam nejdu, Ibrahime. Cítím se tu jako v ráji. Pracujme až do rána. Už jste si ho četla tisíckrát, znáte slova nazpaměť. A dál, co mu odpovíte?
To nevím. Tlukot mého srdce mi přehlušil mysl. Bum, bum. I kdybych napsala dopis, jak ho předat. Vy ho jenom napište, já se postarám o předání. A co mu mám napsat? Ty umíš krásně psát. Já, že bych psala krásně? Vždyť se na mě podívejte. Takhle nemluv, Gilfem. Kdo dnes má srdce a svědomí jako ty? Vím jistě, že vůbec nikdo. Všechny vstaňte z postelí a rychle sejděte. Postavte se do řady, dělejte rychle. Neotálejte, no tak. Hněte sebou. Tak dělejte, pojďte do řady. Tiše a poslouchejte. Dnes se jedné z vás v hamámu ztratil prsten. Jestli ho některá najdete, je třeba, abyste ho odevzdali mně. Čí prsten? Prsten patří Hirem. Je to dárek od sultána a je velice vzácný. Tento případ krádeže může dopadnout na celý harém. Doufejme proto, že se co nejdřív najde. Teď to tady služebníci všechno prohledají. Obrátí to tu vzhůru nohama. Rozuměli jste? Prohledejte každý kout pokojů. Pomocnice zatím prohledají děvčata. No tak začněte! Když zvýšíme dostřel těch děl, nebudeme je potom moci nikam přenést. Rozdělte je na části. Znovu je pak postavíme na bojišti. Co vy na to? Sultáne, klaním se vašemu nápadu. Když rozložíme sílu i váhu, můžou být ještě větší. I kdyby nám v cestě stála hora, srovnáme ji se zemí. Hrady i celá města budou postupně padat do osmanských rukou. Pracujte pilně. Dělejte na tom ve dne v noci, bez přestávky. Ať vám Bůh pomáhá. Našli jste ho? Prohledali jsme vše. Ne, Hirem, není tu. Lituji. Poslouchejte. Ta z vás, která ten prsten ukradla, ať ho zanechá za kamenem na dvoře. Musíme to vyřešit neprodleně. Zítra bude už pozdě. Myslete. Jinak vás stihne tvrdý trest. A možná i vyhnání. Vím, kdo to byl. Ona mi ho vzala. Kdo to byl? Máhidevran. Díky, Zlar. Sultán Sulejman Chán přichází. Skloňte hlavy. Děvčata, honem do řady, pojďte rychle, no tak. Šup. Thank you.
děvčata. Jdeme, pojďme. A teď, že budeme dnes odpoledne v sultánské zahradě. Ibrahime, vypadáš spokojeně. Je překrásný den, svítí slunce. Daje, ten prsten už se našel? Ne, ale hledáme ho, sultánko. Dobře, pokračujte. Můj prst. Dávej pozor, dcero. Co se ti honí hlavou? Jde tady na nic nemyslet? Každý na mě útočí z nějaké strany. Musí to pochopit i Benátčané. Na místech, po kterých kráčím, platí moje zákony. Rozhodnutí už bylo učiněno. Sultáne, jste spokojen s včerejší schůzkou? Byli jsme v dílně do rána. Co nevidět, budeme mít zajímavé zprávy pro naše přátele i naše nepřátele. Zřejmě dobré zprávy. Ano, Ahmede Pašo, výborné. Sultáne, uherský král Ludvík posílá vaší jasnosti dárek. Vaše výsosti, je zřejmé, že se vám Ludvík pokořil. Běžte pro něj. Otevřete to, ať se podíváme. Karel V. je naším spojencem jak v období míru, tak i za války. Osmané mohou o tom, že dobíjí naše území, i nadále jen snít. Karel V. je přesvědčen, že odpověď, co jste jim zaslal, byla správná. Tomu nezralému Sulejmanovi se Evropa stane hrobem. Na místa, která nedobyl jeho otec ani děd, si netroufne ani vkročit. Je to jako med? Zdá se, že je něco uvnitř. To je behram, pane. Ludvíku. Počkej, však ty uvidíš, jak zničím ten tvůj svět. A svou helmu ozdobím tvojí stratou hlavou. Thank you.